Krásný večer, dámy a páni, budíte vítáni při dalším pokračování série, ve které se projídáme do Farlands ještě dál, tentokrát už čtvrté série číslo 301. Díl číslo 301, utíká to jako blázen, nicméně jsme už přes 300 dílů, jak jste si mohli v minulém díle nejspíš všimnout. A vypadá to, že dnes se budeme moct vydat opět na cestu. Svět už se mi konečně zapnul, chviličku se mu nějak nechtělo, ale nakonec jsem ho přemluvil, takže nejspíš můžeme pomalinku, ale jistě tady skopat veškeré náležitosti, abychom se mohli jít zase procházet a projídat. Takže budíte tady všichni vítáni, rád vás tady vidím. Doufám, že jste měli krásný večer a krásný příkladu něco jiného než večer. Krásný ráno a krásný den. A vítejte, strafím YouTube a YouTube určitě strafí tebe, Bajde. Určitě tě taky strafí. Zdravím YouTube. A YouTube zdraví vás všechny určitě taky. Já tady zdravím i vás, přátelé, na YouTube. Doufám, že se taky někdy zastavíte, případně i na stream jako takovej. Je tady vždycky spousta zábavy a spousta informací a spousta věcí se tady dozvídáme a spousta povídání o kravinách a tak. Takže doufám, že vás tady taky někdy uvidíme, abyste nekoukali jenom takhle na cestu a abyste třeba zjistili i, jak to vypadá na Tritonu, protože tam se děje taky spousta nějakých všech možných zajímavostí a jiných věcí zase v survivalu. Takže vítejte. Ahoj YouTube a budoucí Forjo. Ahoj Forjo z budoucnosti, taky tě zdravím. Doufám, že jsi měl dneska pěkný den a koukej mi napsat takhle do chatu na YouTube, co jsi měl dneska dobrýho, protože je mi jasný, že pokud na to koukáš někdy v budoucnu, tak takže jsi měl něco jiného než dneska tady v tuhle tu chvíli. Takže doufám, že se taky pochlubíš. Sice ti smrt na cestě nepřeji, ale něco mi říká, že to možná Forja přivolal. Mně něco říká, že se nenechám zvyklat a že půjdu normálně takhle, tak jako to děláme vždycky a že určitě to nějak zvládneme, tak. No dámy a páni, právě jsme vešli do oceánu, kdo to přivolal, myslím, že Torrentík tady typoval, že bude cesta v oceánu hned nějak z kraje, takže jde se oceánit. Dámy a páni, co bych vám pěkného mohl z dneška povědět? Kromě toho, že jsem měl samý pochutiny, že jako opravdu jsem si dal jednu větší dobrotu jak druhou, tak se toho nic extra moc nějak nedělo v práci. Bylo to takový jako klasický, tak nějak se dařilo a bylo to v pohodě, takže dneska super. Vy, co jste tak říkali, tak dneska to byl taky takový klasický den, kdy se vám relativně dařilo, takže doufám, že zítřek bude naprosto stejný. Nevím, zda se tady zítra vokážu, protože co si budeme povídat, takovýhle každodenní cesty nejsou úplně vždycky v mých silách. Jak jste mohli vidět třeba včera, že jsem tady nebyl, tak to bylo přesně z toho důvodu, že jsem úplně nebyl tady schopen být, ale třeba v následujících dnech to zase nějak půjde. Mohl bys nám povědět odpověď na můj dotaz? Nemůžeš zabít Torrentíka. Torrentíka nedáme, ten je náš. Jinak ve volnu dodělám ten svůj rest, musím přepočítat ty prasátka. No, jsem na to zvědavý, kolik jich tam bude, Forže. Jsem na to docela dost zvědavý, sám jsem to nestíhal přepočítávat. Tak uvidíme, kolik toho bude. Ty jsi tady vůbec byl nebo nebyl přímo na té cestě? Já si nejsem úplně jistý, myslím si, že asi ne, viď? Protože kdybys tady byl, tak jak tě tak znám, tak ty bys to počítal. Díky smere, nemáš vůbec zač, Torrentíku. Není ani trochu zač. Takovýhle zabíjení našich hráčů. Kdo to kdy viděl? Až budeš na Tritonu, tak se můžeš přidat do Dead Games a pokud je tam i Torrentík, tak tam ho třeba zvládneš sejmout. Tak. Můj zlatý redstone v ohrožení.
Já si myslím, že není nijak v ohrožení kokosy, že jich tam bylo 100%. I kdyby ne takový množství, jaký jsme napočítali, tak přibližně přibližný. Já se ho ptala, zda je to on, a on mi řekl ne. A já tady zoufalá prolízám web a furt hledám. No, tak to se nedá asi svítit, Jane. To se asi nedá svítit, když je torentík takovýhle lumpík, tak hold si hledala marně. Ale vidíš, nakonec si se stejně odpovědi dobrala, tak aspoň něco. Aspoň si to nakonec nějak zjistila. Aspoň si zase zjistila nějaký novinky třeba, co máme na webu, co se tady děje za věci a tak. Zítřek bude naprosto parádní. Počkejte, kde mám ten krafťák? Doufám, že mi tady vletí do inventáře. Kdyby vletěl někam jinam, tak teda nevím. Tak zítřek bude naprosto parádní. Fakt se na něj těším, ale jestli bude stream, tak mě bohužel nečekejte. A je jej, Bajde. A je jej. Tak každopádně, ať už máš plánu cokoliv, tak si to čiře jenom užij. Zní to jako zcela příjemný den, který se nedá určitě odmítnout. Takhle, tady máme nějaký vlny a máme už i postel, takže je základ všeho dobrodružství a tím pádem dnešní díl aspoň nějak tak trošku splněný máme ty věci, nebo minimálně tam máme splněný ty věci, které jsou potřeba. Což jsem spokojen. Byl jsem tu, v půlce jsem to přestal počítat. Jo takhle, Forže, jo takhle. No tak... Tak třeba to někdy napočítáš. Ale myslím si, že na to nemusíš nějak spěchat, že je to stejně relativně jedno. Že je jasný, že Zlatý Redstone obdržel kokos. Nevím, jestli jsi z toho kokosy už všim, ale už jsem ti ho tam i připisoval. Na stránku, takže už seš tam řádně zaznamenán. Lítající polokamenej dub. Kdo to kdy viděl? Lítající polokamenej dub. Mně to došlo hned, že to je torrent, jakmile napsal ten datum, od kdy je na Tritonu. Tak to je ovšem ale taky příšerný, Forže, jestli si pamatuješ, od kdy je torrent na Tritonu. Věř mi, že já si třeba takovýhle věci nepamatuju. Já si nepamatuju většinu dat, kdy kdo přišel na Triton. Už jenom kvůli tomu, že Víťa je tady jenom o pár dní kratší dobu než Torrent. Takže to je věc, kterou si opravdu nepamatuju, a jestli si to pamatuješ, tak jsi opravdu takovej blázen, že nevím, co ti na to povědět. Že se vážně divím, že jsi ještě ten Minecraft nepořídil a že jsi se mezi nás ještě nepřidal, protože to je opravdu vrchol všeho. Vidíte to, měl jsem přidat nějaký emote, který by říkal úchyl. Co vy na to? To bych mohl nějak taky někdy v budoucnu třeba vyřešit nějakou takovouhle věc. Jediný, co je problém, tak pokud nejste partner, tak nemůžete mít víc jak 5 emotů. A tím pádem toto, co tady máme momentálně, těch 5 emotikonů, tak to je maximum, který v tuto chvíli tady můžeme používat. Myslím si, že je to úplně super, že vůbec takhle 5 emotikonů nám dodali a že je možnost mít takhle těch 5. Ale na nějaký další, tak na ty si budeme muset secakra dlouho počkat. A jestli vůbec na ně někdy třeba došáhneme, uvidíme, ale myslím si, že takhle těch 5 je dobře využitých, že jsem asi chytil nějaký, že jsem chytil docela správný věci, které jsou potřeba tady občas vyjádřit emotikónama. Ale bych se emotem. No nevím, jestli by si se stala emotem, ale možný je všechno, Kavalis, jeden nikdy neví. Prosím vás, proč jsem tam nemohl vyskočit? Teda spíš, proč jsem se tam snažil vyskočit, když tam byly nade mnou listy? Pojďte, já to totiž nevím.
Bylo by to nějaký pořádný hype, ať má smířený partnerství. No, i tak by to šlo, nicméně nezapomínej na to, že vzhledem k mému nudnohlasu tady většinu si myslím ani nebude bavit a že není extra nějak udělatelný, aby se tady reálně takhle po delší dobu udrželo víc jak nějaký určitý počet lidí. Jakmile by to přesáhlo určitou hranici, tak prostě se tady budete všichni překřikovat a budu jednoho nebo druhého víc či míň ignořit a tím pádem by sem přestal zase nějak docházet a dopadlo by to přesně tak, jako tomu bylo v minulosti, takže já si myslím, že to nesmíme nějak přehánět, třeba to časem přijde, ale co se nějakých hypů týče, myslím si, že to není extra asi nutný. Jestli se někdy bude Forge hlásit na Tritonáš, tak navrhuji, že nepotřebuje přijímací řízení. No, nikdo ani neví o Tritonáži a jejich hráčích víc jak on. Je to tak, Forge ten ví naprosto věci, o kterých mi jde hlava kolem. Věřil bych tomu, že má docela dost projetů i historii Tritonu, vzhledem k tomu, že jsem někdy vydával video o historických věcech, které se kdy na Tritonu staly, tak si myslím, že i to asi někdy Forža viděl alespoň jednou. Takže je to tak, Forža ten opravdu má přehled. Větší jak já, no. V některých věcech si budeme. Minimálně takhle v datech. Ale já mám v datech málo přehledu i normálně, takže to není asi taky nic speciálního. Ahoj Džáhu, jak se vaří? Jak se máš? Ahoj. Já tě vidím po dlouhý době, jak se směl po celou tu dobu mé nepřítomnosti a tvé nepřítomnosti a celkově. Vítej mezi nás? Tak své diváky by to přitáhlo na usínání dobrý. No, tak na usínání rozhodně. To je pravda. Ale zase, kolik mužů a žen chodí usínat s Twitchem? No nic, jdu si pro sváču, hned jsem zpátky. A jde, ty budeš mít sváču? Ty prdio, sváča. To jsem jako vážně ujel pro ten virtuální server takhle krátkou vzdálenost a ta lodička je tamhle? Jako vážně? Ach, jich ouvej. Neumím psát háčky a představ si, že jsem zestárnul mezi tím, co jsme se neslyšeli. Ach ne, Džáhu, ty jsi zestarej. Ach, jich ouvej. To mi nepovídá ani z legrace. Představ si, já taky nejsem mladý. To je nemožný, my toho máme tolik společného, Džáhu. Ale moc rád tě vidím. Ahoj. Ještě jednou. Ale co to je tamhle, co se tam děje? Nějaký zlý vlci zase, jo. Počkat, to se mi ale nelíbí, že ten vlk tamhle jde po těch ovečkách. Co si to jako představuju? Teda co si to jako myslí o sobě? Hele, já ho takhle bacím, aby si uvědomil, kdo je tady pánem. A jdu mu utíct. Tak. A má to. Vlček jeden. Zlobivá. Takhle tady napadat ovečky. Teď ty ovečky za nic přece nemůžou. Ach, a bajda. To jo, čověče, to mi vůbec nedošlo, že takovýhle věci tady probíhaly. Hele, pejsci, jako já vám nechci fakt nic říkat, jo, ale ta ovečka je nevinná. Sakra. Mě štve, že tady takhle zabíjejí ovečky. Ty ovečky vážně za nic nemůžou, stačí je ostříhat. To si jako ty pejsci chtějí udělat postel z toho, nebo co jako chtějí dělat s tou vlnou, kterou tak potřebujou. Zlosyni jedni. Mám pocit, že nevím nic. Neuděláš nic, Bajde? Bajde, proč jsem ti řekl Bajde, Jane? Dámy, takovýhle přestrojení. Jste se mi tam určitě přestrojili, já jsem si vás takhle kvůli tomu splet, že jo? A co pak je tadyhle to? Musíme skočit sem? Že mi to nedá damage, protože udělalo to nějaký takový divný zvuk. Ačkoliv jsem tam tu vodu pod sebe teda hodil, tak uvidíme, jestli to nedá nějakou opožděnou damage.
ale myslím si, že by nemělo. Ten zvuk teda mě docela vyděsil. Nebudu vám říkat, že tomu tak nebylo. Tu vodu vzal jsem si ji, vzal. Vypadá to dobře. Vypadá to lépe, než jsem čekal. Tak. Podívejte se na to, teď se na vás ani normálně nemůžu soustředit, jak tady úplně šíleně parkouruju. Úplně jsem to tady zvládnul. Jsem velice spokojený, že se mi takováhle cesta povedla. A doufám, že se vám taky líbila takováhle stromocesta. Na to se plete jako před lety. No, že jo? A já nevím, to nemůže být náhoda, pejde. Samozřejmě nalazil jsem mýlil správně, nalazil jsem mýlil schválně, ale nevím, jak se vás můžu plíst. Teď máte každá úplně jiný nick. Přestrojili přesně tak, odhalil s nás. Jsem rád, že jsem odhalil vaše záměry. Doufám, že se nebude takhle přestrojovat i na Halloween. Pak bych nevěděl, komu z vás mám dát cukrátka. A komu mám dát jiný cukrátka. Já nevím, třeba čokoládovýho Mikuláše a komu mám dát čokoládovýho Berta. Mire Triggered? Pak znamená Triggered? To jako, že jsem tě sepnul? Jane je sepnutá. Tak doufám, že se teď hned nebudeš tady takhle odepínat. No nevím, jestli to je to úplně pro všechny ideální, jo, a tak, ale tak jako víš, jak chceš, no. Je to na tobě, Jane. Tak, Halloween půjde za torentíka. Za torentíka půjdeš, jo. To je panečku. To je panečku bubákovost. Už tam budeme, Smire? No, Jahu, když tak na to koukám, tak vzhledem k těm díram, co tady potkávám, tak si myslím, že ne. Že to ještě pár bloků bude. To jdeme vůbec správně? Jdeme. Ale, Jahu, dneska jsem na to nějak tak koukal, nějak tak jsem nad tím přemýšlel. A jestliže jsme v nějakých 8 milionech blocích, což je docela reálný odhad, tak teď my jsme nějak tak ve čtvrtině. To není zas tak špatný, čtvrtina je docela dobrá. Na to, že jsem teďko tady sice teda 2 roky nebyl, bo jak dlouho jsem to nezapnul tu cestu, tak mi to nepřijde zas tak příšerný. Přijde jako docela v pohodě. Jsme toho docela předtím naťapkali fakt dost. No nejsem si jistý, Kavalis, jestli můžeš unést bajdu. Nevím, jestli ti ji takhle věnuju, no. Já nevím, já si nejsem úplně jistý. Já bych chtěla čokoládovýho čerta spíš. Čokoládovýho čerta, jo. Ty brďo. Jenomže nikdy nevíš, jestli tam v tom čokoládovém čertu bude skutečně čokoládový čert zabalený. Já jsem dáma páni, to nevím, jestli už jsem vám vyprávil tadyhle tu příšernost. Ale já jsem jednou obdržel nějakého čokoládového zajíce, nebo nějaký takovýhle nesmysl na Velikonoce. A já v tom měl opravdu, nekecám vám, čokoládovýho čerta zabalenýho. V tom obalu, ve kterém byl nakreslený zajíc. A nebyl jsem s tím spokojený úplně. Že mohlo to být něco i, co by bylo třeba podobnější Velikonocům než čokoládový čert. Ale byl tam čokoládový čert. Je to skutečně nějaký ten pátek a nebyl jsem s tím tolik spokojený. Mohla by být dvojitá cesta někdy? To by určitě někdy mohla být, forže. To by neznělo úplně špatně, já bych to viděl, že by mohla být na výročí. Co ty na to? Dvojitou cestu bych viděl na výroční cestu a to tedy na nějakýho 5.12. To je dokonce i Mikuláš. Tak to by i šlo? Co myslíte? Takováhle výroční cesta, já si myslím, že to by bylo fajn. Jsme udělali dvojitou. 2, 3. Což by znamenalo to, že na konci první cesty bychom se třeba podívali na souřadnice a pak bychom ještě pokračovali dále, do hradu dále. A nejenom do hradu, ale i do Farlands. A nebo že bychom
šly takhle dva díly a až na konci druhého jsme ukázali souřadnice. Uvidíme, jak to bude, ale nezní to vůbec jako špatný nápad. To pokud vím, tehdy sdílel na Twitterách toho čerta. A já myslím, že ne, Jane, že to bylo ještě úplně před lety, že to jsem byl ještě malinkatý prdola a že to ještě jsem neměl třeba ani mobila a takovýhle věci. To bylo jako fakt úplně před lety. To mi bylo, já nevím, třeba 10. Po nějak tak. A jestli se mi to stalo potom ještě někdy, tak je to docela příšerný. To už si nepamatuju, ale vím, že takhle jednou se mi to stalo fakt před dlouhou dobou. Na Mikuláše to nevím, v jakém stavu budu. Ach jo, Forže. Forže. Nevíš, v jakém budeš stavu. No, já doufám, že ne v jiným. Bylo by to takový divný. Přece jenom. Je to s tou figurkou, mě si to s tou figurkou povídal. Věřil bych tomu, Torentíku, věřil bych tomu, protože to je taková věc, se kterou celá rád se pochlubím. Ale co jsem sdílel takhle na Twitter a co si pamatuju, že jsem sdílel, tak je Fidorka. Fidorka, která neměla v sobě čokoládu, ale byla celá, nebo neměla v sobě tu oplatku, ale byla celá čokoládová. A ta byla geniální. Byla docela blbě ukousnout, ale byla fakt dobrá. Je docela škoda, že jsem si ji nenechal, když tak nad tím přemýšlím. A děti to nikdy. No, jenom aby, Forže, jenom aby. Známe svoje Forži. Ovečky, co tady děláte? Vám se tam líbí takhle v tomhletom křoví? Ty křovinové ovce? Ne, našla usmíra na Twitáhu párek v čaji. No, já jsem vám to říkal, že to tak je. A k tomu mě donutila Joudel, já za to nemůžu. Ona říkala, že je to strašně dobrý, že si to mám dát, že takhle si ohřívá párky běžně. A z nějakého důvodu jsem jí to uvěřil a tak jsem to udělal. Nebylo to zas tak nic extra, ale tak asi takovej dobrý párkový čaj. A se nemá. To se nedá svítit, Jane, to se nedá svítit. Minimálně tam v tom nějak Joudel figurovala, jak v tom figurovala, to už fakt nevím. Na výstavku Fidorku. Je to tak, Jahu, já bych to přesně tak udělal. Já tady mám docela výstavku s takovýhlema rare itemama. S nějakýma různýma památečníma itemama z různých setkání, takhle s lidma z Minecraftu a tak. A tak si myslím, že by to docela tam zapadlo. Mám tam třeba například v té výstavce i čokopiškoty, jestli víte, který myslím. Už je nemám na té tiskárně, ale mám je tady za vitrínkou, aby se mi na ně neprášilo. Protože tady se mi na ně furt prášilo, furt jsem to musel ofoukávat a akorát bych si je zničil. Což nikdo nechce. Už jen, že nejsou čokopiškoty? Co pak s čokopiškotama? Zrovna se mi tady teďko zmiňoval, člověče, Tak nejsem si jistý, jestli jsem něco promeškal, nebo jak to s tím je. Ale tak, našla tu foto kytíček. No, ty tam mám na té výstavce třeba taky, Jane. To je taky jedna z věcí, které tam takhle figurujou. Za mou vitrínkou. Minecraftovou a takovou památeční, co se streamu týče a takovýhlech kopičinek. Ale tamhle ty ovečky, jsou docela hezký. A tam jste docela hezký převis. Já ho vyfotím, protože můžu. Není na tom nic speciálního, ale proč si to nevyfotit? Že ano. Ahoj, já jsem se netrefil, tak strašně moc jsem se netrefil, já jeden zlobivec. Tak víte vy co, když jsem se takhle moc netrefil, tak já skočím až tamhle dolů, abych se tady ještě nezabil. Neví někdo, kdy koupím stlačený vzduch? Potřebuji vyfoukat PC? Všech možných těch, asi ve všech možných internetových prodejnách, kde mají něco s počítačema. Já nevím, no já stlačený vzduchy si beru v práci tak nějak jako, že tam prostě jsou. Obvykle, takže
To je taková věc, kterou jsem asi nikdy ani popravdě nekupoval. Jsou tady někde nějaký prasátka zlatý? Včera nebo v předchozím díle jich tady potkáme takovou miliardu a dneska nepotkáme nic skoro. Co to jako zase má znamenat? Nechytají stejný průvan a změnil si jim klima. Chudáci malí. Ale já si myslím, že jsou spokojení takhle. Jsem je zakonzervoval správným způsobem. Dal jsem jim tam k tomu i třeba bajdino lízátko, který si nevyzvedla do posud. Dal jsem tam i nějaký jiný lízátko, který nejsem si jistý úplně čí je, ale je na něm slon. To je to bajdino nebo týnčino. Mám tam dokonce i foržovou delisu. A nevím, co tam ještě mám za blbosti, ale doufám, že si je taky někdy vyzvednete, protože kdo to tady má pořád skladovat? Mám tam všechny tyhle ty pitomosti. Nebo pitomosti, nejsou žádný pitomosti, že jo? Torrent a všichni nově příchozí na Tritonu už byli v kině? Těžko říct, myslím si, že Torrent už někdy v kině byl. A nebyl? Ty jsi nebyl nikdy v kině? Tam budeme muset někdy zavíst. Hrajou tam vždycky samý dobrý představení. Jedno lepší jak druhý. Taká nostalgic z tvého Twitáhu, například ten stadion z mistrovství světa. No, když se tam hádalo, kolik to bude, viď? Kolik kdo vyhraje nebo prohraje. Když se tam řešilo ve velkým typování, tak jeho zlatý redstone snad to bylo. Byla paráda. To není Deli, to je Delisa. Určitě ne Deli, já Deli nemusím, takže tu tady doma nemýváme. Takže tu bych ti jistě nevěnovával. Forže? Ale Delisa to je, nejsem si jistý teda, jestli je to XXL nebo není, ale myslím, že by mohla být. Že je taková ta mléčná, taková ta světle modrá. Vítej zpět, kokosy, ahoj. Z 12 oštěpaček Češky skončili 9., 11. a 12., takže velký špatný. To je škoda. Ale tak stejně jsou šikovní, že se tam vůbec takhle probojovali a že se tam dostali. Jenom to samo je dobrý výkon. Elisa XXL se ještě dělá? Je to tak, dělá se, ale já myslím, že to nějak přejmenovali, že to teďka už byla nějak Delisa Plus. Doveče. Nebo minimálně v nějakou dobu se to jmenovalo Delisa Plus. Už nevím teda proč vůbec, já to nechápu. Ale prostě se to tak jmenovalo. Těch tajných míst na Tritonu, co je? No, oni nejsou ani tak tajný, třeba to kino mi nepřijde tajný. Jediný co, tak se o něm nijak extra moc nemluví, protože tam nikdo moc nechodí. Se tam jenom občas... A ani nevím, proč se tam většinou chodí, prostě si řekneme, že jdeme do kina, tak tam jdeme. Myslím si, že to nějaký hlubší význam asi mít nebude. Blbě se hledají a nikdo neví, kde jsou. Já si myslím, že většinou asi vím, kde jsou. Jsou určitě nějaký tajný místa, který neznám, si budeme povídat. Ne všechno tady na Tritonu taky můžu znát, ale... Myslím si, že většinu těch věcí asi nějak tak trošku odhad bych měl. Co pak to tady máme? Nějakou děuru a ani není zajímavá. Ach jo, tak tomu teda říkám zase jednou dobrodružo. Ale věc, se kterou jsem docela spokojený, tak je ta, že konečně tady narážíme na o něco víc prasátek než do posud. Takže docela mě překvapovávalo, že jsme tady naráželi jenom na nějakých pár prasátek, když jsme v minulém díle našli fakt přes nějakých 350. Včera, dneska, zítra dohromady 7 testů. Božíčku, hezké kokosy, moc hezké. Negratuluji. Rofl i tobě, Džáhu. Rofl nám všem? Jo, Rofl už jsem taky ale docela dlouho člověče neslyšel. Nebo nečet. Taková záležitost, kterou jsme používali docela dost někde na,
nižším Gimplu, když jsme se tam takhle nějak nastěhovali, tak jsme to tam někde používali v nějaký sekundě a tak, a pak to nějak vymizelo. A je to docela hezký takhle vidět takovýhle výrazy stále ještě. Mere, jak si tam ten párek mohl dát? No já jsem ho tam nejenom dal, to rentíku, ale já jsem ho tam dokonce fakt i nechal ohřát. A dokonce jsem potom ten čaj opravdu vypil. A věř mi, že ten čaj opravdu nebyl nic moc. Že to byl takový, on to byl původně nějaký ovocný čaj, jestli se nepletu. Pak to chutnalo prostě jako kdyby si ohřál párek a potom tu vodu začal pít, akorát do toho dal ještě nějaký ovocný čaj a bylo to fakt jako divný. Nicméně tak jako tak se musí uznat, že Joudelin nápad byl super a že se dá ohřát párek i v čaji. Nedá se jí to upřít, to ne. Taky si říkám zrovna, že už jsem to dlouho nenapsal, no? Aspoň, že nejsem jediný, kdo poznal, že to není tak využívaný. Já už jsem se bál, že je to normálně běžně slovně využívaný. Jsem jenom divnej, že to zase neznám. Jako nějaký takový ty výrazy o mladiny, který mi tady minule nějak vysvětlovali. Nechápu teda, jak jsem tadyhle to skočil, ale fajn, asi to nějak vyšlo. Znamená roffle, znamená to rolling on the floor laughing. Taká hláška. No, přesně tak, válet se na podlaze smíchy. Vžum, brďo, to byla ale sešup. Tak to mám rád. Můžeš rovnou začít pít vodu z párku. To můžeš, ale zároveň takhle jsi to měl i s čajem. A čaj je docela důležitá věc. Je mě líto, že jsem tě přeskočil, Jane, ale už tam momentálně tvou zprávu vůbec nevidím. Takže asi to nezvládnu úplně dát dohromady. Dívejte se na tadyhle ty Extreme Hills, na kterých je spousta toho štěrku. Úplně mě překvapuje, že takovejhle biom může být až tak rozšířený. Ono je to nějaká ta podverze Extreme Hills. Myslím, že to bude nějaký Extreme Hills M. A je zajímavý, že je fakt takhle rozšířený, protože já jsem... Je pravda, že na Farlands a mám zapnutý Extreme Biomes, nebo jak se to jmenuje? Huge Biomes? Big Biomes? Nevím, jak se to jmenuje. Ale tolikle štěrku jsem snad neviděl ještě. Pohromadě. Já jsem na jednom serveru byla expert na tajný chodby, totální systém chodeb z každého místa. To zní parádně. Třeba Žirén takhle byl pro změnu taky zase expert na to, že měl špeluňky, což byla taková speciální záležitost, kde prostě v různých nečekaných místech měl svoje obydlí. Různě takhle u hráčů a vždycky tam bylo prostě obydlíčko a nazval to špeluňkou. To bylo taky hodný. Michalo Nerudová, tobě převelice děkuju za flow. Vítej do TKJK, ať si ten mi zámi líbí. Doufám, že se ještě někdy uvidíme. Jsi po dlouhý době opět tu, tak v tom případě předpokládám, že už tady někdy byla, tak doufám, že se tady budeme vídat i nadále častěji. A vítej mezi nás zpět. Veče, vůbec si tě nepamatuju, abych ti pravdu řekl. Nezměnila si nick za tu dobu, co jsme se tady neviděli, nebo jak to máš? Mně přijde, čověče, že mi tvůj nick nějak nic neříká, což je zvláštní. Tak psíku, žádný takový, žádný ovečky se být nebudou. Ovečky jsou hodný. Já ti dám takovýhle zlou noviny tady jim provádět. Osine. Mirek, když se ohříval párek v čaji, doufám, že si ten čaj zamíchal párkem. Samozřejmě. To by ani jinak nešlo. Proč by to někdo neudělal, mi řekni.
Boudičku u každého. Je to tak, přesně takhle to nějak měl, no. Přesně takhle to nějak měl a přišlo mi to hodný. Sice to obvykle bylo na takových místech, které nebyly úplně ideální a který tomu druhému hráči nevyhovovali, ale prostě je to takový nápad, kdy je prostě proč ne, viď. Tak. Mám to dobře? Mám to dobře. Nebo jdeme dobře, jdeme správným směrem. Kdysi dávno, než jsi měl tu dlouhou pauzu, dřív jsem měla paní Asparáhová, je, tak to si pamatuju, to už vím, jo. Tak to budeš vítána. Od pana Asparáha, co sem chodí, je mi to jasný. To jo. Tak to už si vzpomínám, to už vím přesně. Tak vítej, rád tě vidím zase. Když to... Božíčku, to byla panečko, ale zasekávající se plavba vzduchem. Když to mícháš, tak se párek rychleji ohřeje. Ale to jsem neskoušel. Ale zní to docela, že máš s tím nějaký zkušenosti, tak jsem rád, že nejsem jediný, kdo si kdy ohřejval párek v čaji. Bojím se kouknout, jaký mám čas, protože mám oproti ostatním zase málo. Já si nemyslím, Jane, že bys měla tak málo. Já si myslím, že máš docela dost, ale včas si se sem nezastavila, tak asi někteří nabrali větší, ale nemyslím si, že bys měla nějak malinka to. Jane, 26,92 hodin, no vidíš, to je úplně nemálo. Víte vy co, já vylezu tady takhle sem, si vemu takhle vodu a jdu to vyšplhat. Nedá se svítit, musíme šplhat takhle hloupě, ale nějakým způsobem to vylíst musíme. Podívejte se na tenhle ten krásný výhled. To je paráda. Víte vy co, já to nebudu šplhat úplně tam do té děury, já to vemu takhle trošku příjemnějš. Tak. Ahoj Dejbene, budíš vítán, rád tě tady vidím zase mezi náma. Ahoj. Tak co ty, jaký jsi měl den? My tady všichni bych řekl relativně povětšinou jsem tady slyšel samý kladný recenze, takže doufám, že se taky k tomu přidáš a že pokud jsi neměl až tak hezký den, takže si ho třeba tady trošku aspoň zlepšíš. Mezi námi děvčaty. Dneska skvěle, ale zítra to bude horší. Japato, nějakých hodně testů? Pokud ano, tak držím palce, ať se ti vydařej, ať ti to pořádně myslí při nich a ti píše tuška. Co obráceně, čaj v párku, kdo ohříval párek v čaji? To může jen Joudel. Teda čaj v párku, no čaj v párku. Jako čaj v párku jsem opravdu nikdy ještě neohříval. To se přiznám, to jsem neskoušel. Ale bude to asi tím, že nekupujeme zas tak bujný párky většinou. Jsou to takový ty klasický úzký a malinký, takže nic, do čeho by se nějak ten čaj asi vešel. Lody jsou tady prostě k nezaplacení. Lody. Jo. Lody, to mi připomnělo Saxánu, jak tam byla taková ta paní učitelka, nebo profesorka, nebo co ona byla, já nevím, jestli chodili na Gimple, nebo na co chodili. A jak si tam šla takhle hlodat, protože měla předkus. Mi pro změnu zase připomnělo Mesh, protože v jednom díle tam koukali na nějaký film Meshi a tam měli nějakou herečku a všichni se tam rozplývali nad jejím předkusem. Právě jsem řekl předkusem, nevím proč jsem to řekl. Ale myslel jsem tím předkusem. Tak. Doufám, že všichni jste sledovali Mesh, protože kdo jste to nesledovali, tak určitě nebudete vědět, z jakého důvodu občas někoho zdravím stylem hroznové nehají místo ahoj. Ono se to s tím docela tak nějak rýmuje.
Tak už jsme u toho, tak kdybych někoho takhle z vás takhle pozdravil někdy Hroznové Nehaj, tak je to z toho důvodu, že se to s tím rýmuje a že je to prostě hezký. Takže tak. Bude dneska co slovo to hlod. Jo, hele, hlod, ale já bych si docela dal, když ten mluvíš o tom hlodu. Já tady mám vedle sebe 4 kousky, třešňový. Víte, jak se to jmenuje tady ta zelenina? Jabko, tak, vidíte to, vzpomněl jsem si. jablíčková buchtička tady je vedle mě. A je to moc dobrá buchtička, tak bych si klidně hlodal. Už jsme u těch hlodů, ňam, ňam, ňam. Doufám, že tam máte taky nějakou pochutinu. Já mám jen mysli. Mysli. Ale tak mysli nezní špatně, Džáhu. To máš jenom jako samotný, jenom tak jako na křupání, nebo aspoň s nějakým mlíkem, nebo s nějakým jogurtem, nebo s něčím? Doufám, že aspoň s nějakou takovouhle věcí. Tak nemáš jenom na křupání. Než, tam se slavili Vánoce 4x do roka. Fakt? Čověče, to ani nevím. Vidíš to, i oni jedni. Takový dobráci. Ne, už není pivo, k tomu mysli nemám. Několik málo lupínků bramborových. Čit, jakože to zní zajímavě docela, takhle dát si mysli do piva. Přímě to je věc, kterou bych asi neskoušel, ačkoliv jsem zvládnul vyzkoušet párek v čaji, tak teda mysli do piva bych asi opravdu nezvládnul dát. Toho by mi asi bylo trochu líto, obojího. Mám taky předkus ani a neřekl jsi nic. Vidíš to, ani jsem si toho třeba nevšim, Jane. Nebo nějak si to neuvědomuju. A mám zase křivý zuby a mám jich málo a taky jsem nic neřekl. Tak, a máš to. Aha. To jen zapijím pivem. Tak to je potom jiná. To je pak jiná, Džáhu. Pardon. Myslí je suché a voda je hnus. Tak. Tak to se pak... To se pak nedá... Nedá nic popírat. To už je jasný, Džáhu. To už dává smysl. Mirku mě taky psala sem o meši. A bažíčku, já mám taky předkus. Já to jsem říkal. A to jsem nestih. Tak, nedá se svítit, Jane. Opět jsem... Meš vynechal, ale je mi jasný, že si ho určitě sledovala, protože to je taková klasika, která určitě byla i někdy v tvých kinech. Že na Meši si vyrostla, jo. To mě nepřekvapuje. Taky je to seriál, který jsem právě dřív hodně sledoval. Taký to klasický kolečko. Meš, přátelé a Tom a Jerry. Jdu do sprchy, tak se nezapomeň neutopit, torentíku, nezapomeň si kachničku a zatím papá, ahoj, ahoj, budeme se na tě těšit. Jako dítě mě bavil, jako dospělu mě nudí. Fakt tě nudí, jo, vidíš to, ten mi nepřijde zas tak špatnej. To třeba Xenu anebo Volkra, tak toho už bych teďko fakt nesledoval, jak říká Dejben. A ty jsem taky dřív docela sledoval, teda Xenu jsem asi nesledoval nikdy, ale Volkra, jo. Volkra jsem viděl docela hodně dílů. O, párek v čaji? No, jasně, Dejbene. Když nemáš zrovna nějak víc horký vody, že jo, a máš chuť na čaj a na párek, tak prostě proč si nevohřát párek v čaji? Na tom přece není nic ilegálního. A nebo je na tom snad všechno ilegální? Co myslíte? Já bych řekl, že je to všechno v pohodě. A co ten Dark Tentonon s tím černým mluvícím autem, s tím červeným svítícím proužkem z osmdesátek? No, Night Rider, tak ten toho jsem nikdy moc nesledoval. Ten už šel mimo mě, na to už jsem byl asi moc starý, nebo já nevím, Cobra 11, taky klasika, tu jsem taky sledoval ve velkým. A asi ani ne tak, jako že bych nějak jí chtěl sledovat, ale oni prostě dávali a nedávali nějak nic jinýho, tak co měl člověk dělat v svý době? Tak to je extrém. Víš, nemůže každý
Nemůže každý si dávat jenom... já nevím, čaj z porcelánu, ale třeba i čaj z párku, to je potom jiná. Se pak nedá odolat. Víte se, když tak vidím, kolik tady máme těch planěk, tak asi budu muset skopat nějaký další strom. Dávají samý nepěkný věci v TV, je to tak, jednu nepěknou věc za druhou. Jediný na co občas koukám, tak je Prima Cool a Nova Action, kde dávají nějaký zastavárenský kraviny, který mě z nějakého důvodu občas i bavěj. A Prima Cool, protože tam dávají Simpsonovi a Futurámu. A to je tak jediný. Knight Rider. No ono to je jakože Knight, jakože ten, jakože rytíř, ne jako noční jezdec. Viděla jsem jen jeden díl a z Kobry asi tak 10 sérií, miluju Kobru, ale před tím nejnovějším parťákem. No já po té, co ho tam změnili, nevím ani po kolikátý, tak jsem to taky pak nějak přestal sledovat. MacGyver, pomaz žárovky a žvíkačky. MacGyvera, dobře, tak toho jsem taky nijak nesledoval. Ten šel taky nějak už mimo mě. Ale jakože znám ho, ale to je tak všechno, no, jsem viděl prostě pár nějakých dílů, ale nikdy mě to nějak nebavilo, to je to samý jak nějaký takový ty klasiky, jako je třeba Pobřežní hlídka a tadyhle, to taky nikdy nesledoval. Ale když jsme u nějaký hlídky, tak jsem sledoval nějaký seriál, bylo to tuším rakouský, a Medicopter 117, už vím, jak se to jmenuje, Medicopter 117, to byla taky klasika. Bylo to špatný, ale docela mě to bavilo. A dokonce, abych se vám přiznal, sledoval jsem i Stefany. Tak, a teď do mě. Do mě teď mi to nandejte, je mi jasný, že z toho budete velice nešťastný. Ale nedalo se svítit, dávali to ráno. A ráno při učení jsem nemohl koukat na nic jiného než na nějaký kraviny, abych se to pořádně naučil, abych dělal u toho úkoly. Tak. Se ségrou jsme koukali na Čarodějky, tak to byla taky klasika, ale ty mě naštvali, protože, nebo mě naštvali, já jsem byl naštvaný, protože nějak, když to mělo zrovna končit, když měly být konečně poslední díly a mělo se to všechno úplně hrozně moc rozuzlit, tak jsme jeli na dovolenou a já z toho neměl nic. Pak už jsem to nikdy neviděl. A jenom jsem byl nespokojený. Stargate, no tak Stargate, to je naprostá moje srdcovka, ta se nedá vůbec asi ničím nahradit pro mě. To je úplná největší klasika. To je prostě paráda. NCIS jsem nikdy nesledoval. Vím, že Joe Delta sledovala. I si to pochvalovala. Ale já jsem se do toho nikdy nedostal do této série, nebo do této seriálu. Nikdy mě to nějak nebavilo. Co jsem tak jako sledoval. Já jsem sledoval, tak to bylo takový to, že jsem si to prostě pustil, když nic jiného nedávali. Jsem viděl třeba jeden, dva díly a nějak mě to moc nebavilo. Což je asi pochopitelný, že když jsem nějak moc ani nevěděl, o co tam go a tak. Red Dwarf, tak toho jsem taky neviděl. Tam jsem viděl taky pár nějakých dílů a strašně mě to nudilo. Nebo strašně mi to přišlo takový, jako já nevím, ty vtipy mi tam přišly takový hloupý. Já nevím, asi jsem divnej a vím, že si to všichni taky hrozně pochvalujou. Ale... Červený trpaslík mě nikdy nebavil. A teď znova do mě. Jsem tu zas, no vítej zpět, Stepardosy, ahoj ahoj. Jaké je téma? Seriály našeho mládí. A seriály všeobecně, který jsme sledovali. Potřebuju od vás všech poradit, jaké byste dali jméno Křečkovi. Křeček. Zkusím něco vymyslet, vidíme. Heznou bránu máme ještě na kazetách, ale já tady možná ještě na nějakých kazetách taky budu mít pár dílů. A mám to tady většinou i na těch, na DVDčkách a tak, protože prostě Hvězdná brána je největší parádička. Horácio. No, Horácia, toho jsem fakt nikdy moc nezažil. Standa? Tak Standa nevím teda z čeho je. Jo, Standa jakože pro
Pro křečka, jo, Standa. Křeček Standa zní dobře. Rád dávám všeobecně jakýmkoliv zvířátkům lidský jména, takže... Takže křeček Standa, ten má ode mě palec nahoru. Ahoj Studio Moon TV, ahoj, ahoj. Budíš vítán mezi nás. Jak se ti daří? Jak se máš? Co pak kutíš? Co děláš? Ty, já jsem normálně byl básník, podívejte na mě. Těch je těch krimi seriálů, v tom, aby se červy znal. Je to tak, krimi seriály, tak těch bylo vždycky hodně. Tak kvůli tomu asi udělali Prima Krimi, nebo jak se to jmenuje teďko ten kanál, to je úplně neskutečná záležitost, že vůbec něco takového vyrobili. Ale je pravda, že jenom z vražd v Midsummeru a v podobných městeček by se ta televize dala asi poskládat, no. To bolelo. To nemám úplně radost. Nejsem z toho úplně nadšenej. Plníme srdíčka, resále. Dobře, no tak to rád slyším. Real Moon. Pravdový měsíc. To bude asi nějaký ten, to bude asi nějaký emotikon z nějaký takový tý platformy, jako je Better T, jo, nebo z něčeho takovýho, jak typoval. Nebo jsi to napsal jenom tak, protože smohl jsi. Seriál mého mládí jsou prostě Pokémoni. Ale Pokémony jsem taky sledoval, ale nijak se mi nehrotil. Já jsem nejvíc byl smutný z toho, že já jsem nevěděl prostě, kde ty lidi berou ty kartičky. Já jsem to prostě nevěděl, nikdo mi to nikdy neřekl. Vždycky to přede mnou všichni tajili a já neměl jediný kartičky. Já jsem je potom nějak jsem našel jednoho nějakého Pokémona. A za to jsem prostě vyměnil nějakých pár kartiček a takhle já jsem získával ty kartičky. Já jsem vůbec nevěděl, že se dá někde kupovat. Vůbec jsem netušil. Jsem myslel, že to berou někde třeba v brambůrkách nebo tak, že jo, jak byly vždycky takový ty akce. Vůbec jsem neměl ponětí. Bylo to dost smutný. Tak. Prasátka, koukejte mi dát pořádně své šunky, ať mám jablíčka. Můžu se přihlásit k trapnému seriálu, když jsem sledovala telenovelu Tisíc a jedna noc, ale tak to taky nejsi určitě sama. To je prostě, telenovely se občas sledovaly, no. Jak jsem říkal, já jsem sledoval Stefany, že jo, to je taky prostě taková podobná ptákovina, když se to tak veme. Byla jsem z toho strašně hotová a spěchala k TV vždycky, když to asi šlo. To věřím. Já jsem takhle tenkrát úplně za starých dobrých byl vždycky hotový z Hvězdní brány a to jsem si vždycky nahrával a byl jsem nešťastný, když jsem to nestihl si nahrát. Pak se mi zaukulovával rodiče, aby mi to tady nahrávali a tak, abych to stihnul, když jsem tady zrovna nemohl bejt. Abych to viděl, takže to byla klasika. Já našel celý hrací pakl na zemi venku, ale nikdy jsem to nehrál. Já to taky nikdy nehrál, to jsem taky nechápal, jak se hraje. Já akorát vím, že to vždycky měli a mně se líbily ty obrázky, tak jsem si to chtěl jako nějak sbírat a nevěděl jsem jak, protože jsem nevěděl, kde to získávají. Za nás byly Pogy. Pogy? Já to nevím, co jsou Pogy. To jsou takový nějaký ty věci artistický, ne? Nebo se pletu. Byla nějaká takováhle záležitost, tuším. Vraždy v Midsummeru. Jo, vraždy v Midsummeru to byla klasika taky, ale nikdy jsem taky neviděl asi ani snad jeden díl celý. Každopádně Moon, děkuji ti převelice za follow, Moone. A vítej mezi nás, nevím, zda seš takovej ten tamten pan Moon, či zda seš nějaký jeho fanda. Nicméně vítej mezi nás, doufám, že se tady mezi námi bude líbit, že ještě někdy třeba přijdeš, ať už na cestu nebo na nějaký jiný záležitosti, třeba na Triton se podívat, jak to tam u nás vypadá. A děkuju za follow a vítej. Pogy byly papírový kolečka s obrázkama a s tím se hrál hazard. Fakt jo, ty brďo, tak to jsem myslel, že to bylo něco jiného. A myslel, že to bylo takový to něco artistického, nevím, jak to popsat. Odebírejma. A
Je mi to jasný, takže nějaký fanmušik. Chápu, chápu. Sue Thomas, agentka FBI. Jasné, jasné, dejbe ne, taky jsem sledoval, taky. Ale jenom občas, nebyla to taková ta nějaká, nebyl to seriál, který bych vyloženě nějak hrotil. Ale sledoval jsem ho. Viděl jsem docela dost dílů. Okurkaj, znovu budeš vítán, ahoj, ahoj, rád tě vidím. Vítej mezi nás. Ale Žilí Leskotovou jsem nikdy moc nesledoval. Pár dílů jsem viděl, Jane, a nebylo to špatný, ale nebyl to nějaký z těch seriálů, který by mě vyloženě bavili. Hlavně to dávali většinou v nějaký asi hodiny, kdy úplně jsem na to neměl čas, kdy třeba jsem sledoval něco jiného. Nicméně pár dílů jsem taky zaznamenal. Na Teletele jsem taky koukal. Nekoukal jsem na něj extra nějak moc. Většinou jsem už spal v tu dobu, kdy ho dávali, ale jako koukal jsem na nějaký díly, no a byly super. Když jsem na ně potom koukal zpětně, třeba i na YouTube a tak. Nebo že jsem si někde stahoval ještě. Docela dost jsem je sledoval. Jak se jmenovali? Kopečkovi, nebo jak se jmenovali? Kropáčkovi? Kopečkovi, ne, se jmenovala ta rodina. Naprostá paráda, komisař Rex, komisario, ten byl taky dobrý, no. Ten byl taky dobrý, ale pak mi taky štvalo, jak mu tam měnili ty majitele. Je Rexík, jojo. Takže tady je to takový nostalgic trip. No, dnešní cesta úplně seriálové dobrodružství. Rexík měl hrozně sexy majitele, ten první. Nevím, kdo tam byl ten první, ale asi to stejně nedovedu nějak moc tolik ocenit, bohužel. Natoč to. No tak natoč to, to mě, to, počkej, který to bylo, tak neváhej a toč a natoč to. Natoč to bylo fajn, ale tak neváhej a toč, tak to mě hrozně nebavilo. To bylo tak strašně nudný, to bylo takový to s tím postarším pánem, jestli se nepletu. A nevím teď, jak se jmenoval, byl Hrubeš, Hrubý, nebo nějak tak. A to mě hrozně nebavilo, to bylo strašně nudný. Jediný, co mě v tom bavilo, takže mu tam občas přišel Danda Nekonečnej a že tam spolu dělali nějaký kraviny. Vlastně jediný, co mě na tadyhletom pořadu nějak bavilo. Komisař Rex má celovečerní první díl, ten je super. Fakt jo, když to, tak to jsem třeba taky nevěděl. A teďko jinak z poslední doby jsme docela sledovali s Joudelinkou stovku. Co jsme ještě sledovali? Jsme to vůbec sledovali, tu jsme sledovali teďko tadyhle ten seriál, ale ještě tam něco bylo. Jo, teď jsme nějak už skoro dosledovali nějaký jeden seriál, který nevím přesně jak se jmenuje, ale má název podle Data. To docela taky zajímavý seriál, takový proč ne, takhle na večerní usínání docela ideální. A samozřejmě Hvězdnou bránu a ten a takovou tu druhou věc, kterou všichni sledovali teďko v poslední době, se to jmenuje. Ty brďo, já jsem úplně teďko, úplně mám největší výpadek z toho seriálu, který strašně moc teďko všichni hrotili, nebo ne teďko, ale před nějakou tou delší dobou, který měl 8 sérií a skončil kontroverzně. Ale ten jsme sledovali a pak ještě jeden jsme sledovali asi nějak tak v poslední době. A vůbec nevím, Černobyl ten taky jsme sledovali, jojo. 8 sérií, no. Rautruny, jo, děkuju ti, Žáhu. Konečně mě někdo zachránil od mýho naprostýho výpadku názvu. A to jsme to sledovali docela aktivně. A přesto jsem zapomněl teďko název, nevím proč. Nevím, jak mě mohlo napadnout ho zapomenout. Ale asi jsem prostě mohl. Vítej naspět. Star Wars, hele Star Wars, tak ty jsem nikdy nějak moc nehrotil.
mě moc nezajímaly. Stejně tak jako mě nechytly žádný takový ty Marvelovky a tadyhle ty záležitosti. Kromě teda jediných záležitostí, která dejme tomu mohla asi mít něco, já nevím, jestli to je Marvel nebo DC, teďko mě zastřelíte vy fandové tadyhle těch komiksovek, ale od čeho je Superman? Tak od té věci, od který je Superman, tak jsem sledoval Smallville, což byla taky paráda. Smallville to byla super věc. Na MTV byly super animovaný seriály, hele, MTV jsme nikdy neměli, takže to nevím, stejně tak jako nějaký ty jiný věci jako Minimax a tyhle ty všechny možný kraviny, nebo jmenovalo se to Minimax, ne? No zkrátka, my jsme neměli žádný tyhle ty special kanály, já jsem si musel vystačit pěkně s Novou a Primou a ranním dáváním pohádek v sobotách a nedělích. Bylo takový moje maximum. A tu jsme ráno koukali na Lego Star Wars a Lego Ninjago. Brďo, tak to já už jsem vůbec ne to. V té době už jsem na to nekoukal. To Digimoni mě nijak moc nikdy nebavili. A Beyblady, tak ty jo, ty jsem sledoval. Beyblady jsem sledoval, i když se tak nad tím zamýšlím, tak to byla taková ptákovina. Proč bych to vůbec sledoval, když to tak vemeš, tak to je prostě záležitost, která úplně nechytrá. Bakugani? Vůbec nevím, co to znamená. To je něco japonskýho, já většinou ty japonský seriály moc nesledoval. Obvykle měli takovou dost neideální animaci a grafiku a byly takový divný a mě to strašně vadilo, jak to vypadalo. Ten konec byl pochybnej, Jahu, no. Taky jsem z něj nebyl vůbec nadšený. Takovým způsobem to tam prostě utli, já nevím, no. Tu osmou sérii podle mě úplně klidně mohli udělat ještě na dvě série a nějak to tam pořádně rozvíst a třeba by ty lidi nakonec uspokojili. Ale to je asi jedno. To asi nemusíme nijak řešit, pojďme se vrátit k tématu ještě nějakých dobrých seriálů. Digimoni mě nudili, taky tě nudili, Jane. Pamatuješ si časy, kdy na MTV byly super animovaný seriály? Vůbec si to nepamatuju, ale vím, že jsem sledoval super seriály vždycky na tom. Na Nově a právě na Primě vždycky ráno, vždycky jsem kvůli tomu stával. Ještě jsem ráno jako pitomej koukal na Horsta Fuchse. A pak jsem si pěkně pouštěl takhle pohádky a byla to parádička. Pěkně budíček ráno a už to jezdilo. Teorie velkého třesku tu jsem taky sledoval, ale není jak závratně. Sledoval jsem ji, ale bylo to takový, že prostě když jsem na ní narazil, že ji zrovna dávali, tak jsem si ji tam nechal klidně, ale to už byla asi taková ta doba, kdy už jsem nějak tak začínal hrát na Tritonu a kdy jsem moc tu televizi nezapnul. To byly nějaký kuličky, ze kterých se staly pak roboti, jo. Ty Bakugani, tak to vůbec netuším, to jsem asi nikdy neviděl. Pravděpodobně vím, o co se jedná, myslím si, že jsem viděl nějaký článek o tom někde v ABčku třeba nebo v něčem, ale vůbec jsem to nikdy neviděl, ten seriál. Myslel jsem si upřímně, že je to třeba nějaká hra, jenom že to není ani film, teda že to není seriál. Večer Donald, večeří příběhy byly taky klasický, no. To je jasný. Oni teďko začali dělat nějaký nový díly, mi přišlo, nebo nevím, co to tam dělají, ale viděl jsem, že se občas někde objeví nějaký nový kačeři. A že se to jmenuje nějak jinak, že se to jmenuje nějak speciálně, ani to nemá snad český dubbing. Army Man RTS, vůbec netuším, co může znamenat Kurkajzno. Vůbec to neznám. Mává na rozloučenou, jde do sprchy, pozdravíte Torentíka. Měj se, Jane, zatím papa. Užij si sprchu, ne že se nám utopíš. A mívej se, ahoj, ahoj.
Když jsem byl hodně, ježišmarja, co jsem to dělal? Když jsem byl hodně malý, měl jsem anglický Cartoon Network. Jo, Cartoon Network byl super a my jsme ho taky neměli. A já jsem vždycky chtěl tady mostit, protože tam dávali skvělý pohádky. Vždycky chtěl tady to koukat a vůbec jsem nevěděl, jak to naladit. Myslel tenkrát, že to mám nějak naladit a vůbec jsem netušil, co s tím mám dělat. Jak to funguje. Vždycky všichni říkali, že tady to laděj. Jako, že laděj Cartoon Network a nevěděl prostě, že jako ty myslí, že to mají naladěný, že jako to prostě mají ten kanál. Já se to snažil párkrát jako nějak naladit a nešlo mi to, tak jsem byl jenom smutný. Ze satelitu a bylo to dokonalé. Rozhodně věřím tomu, no. Věřím tomu, Jahu. Muselo být zcela geniální. Nebo třeba pamatujete si někdo Pištu a Fištu? Když už jsme u těch animovaných. To byla taky věc, ty jsem taky sledoval hodně často. Vítej zpět, Kiki, ahoj, ahoj. Ano, ty fakt jo, tak to jsem rád, že si to někdo aspoň pamatuje. Hláška myšové, to je prostě k nezapomenutí. Když vidím někde myš, tak si vzpomenu, že se jí má říkat myš, že ten myš. Nové stojí za prd, já jsem je ani neviděl, už jenom kvůli tomu, že nemají dubbing. A to mě nějak neba. Takhle ty animovaný seriály většinou sleduju spíš v té češtině, to mě nějak... Nevím, no. Nějak mě to nenutí úplně k tomu, abych tam zapojoval do toho anglický nebo původní znění. Jediný, u čeho to klidně si pustím v originále a taky mě to ale tolik asi neba, tak je Family Guy. A toho taky nesleduju tak často. Ani ho nemám jako extra úplně stopro nasledovanýho, i když jsem viděl hodně dílů. Když táta poprvé přinesl notebook, tak kamarád odvedle přinesl jednu hru. Byla to asi první hra, kterou jsem aktivně hrál, doteď jsem mu ji nevrátil. Stane se, já mám třeba takhle tady nějaký CDčka, co jsem si půjčil od kámoše, že si je vypálím. S nějakýma písničkama, taky jsem mu to už nikdy nevrátil, mám tady nějaký kabáty. Já nevím, co to ještě tady mám, možná nějaký Rammstein nebo něco takovýhleho. A on mi pro změnu nevrátil nikdy DVDčka, který jsem mu půjčil. To mám asi za to. Myslím si, že jsem na tom ve skutečnosti prodělal já. Rick a Morty, tak to jsem nikdy nesledoval. Vím, že je to nějaký novej a že to všichni mají rádi, ale nevím, viděl jsem kousek prvního nebo nějakého jednoho dílu a nějak mě to nechytlo. Asi bych to musel nasledovat víc, aby se mi to líbilo. To už mám radši ten South Park třeba, na který taky nějak nekoukám, ale občas jsme si ho třeba s Rapturkem večer pouštěli před spaním. Vítej zpět, Víťo, ahoj, ahoj. Hele, abych tady nespadnul, já to radši skočím. Tak, a povídej. Jsem zpět a strašně se omlouvám všem, úplně v pohodě, prosím tě tebe. Jestli jsem důležitý věci, tak pardon za avkování. V pohodě. Jdeš úplně akorát takhle, aby si ještě zaslechl pěkně kefejnou písničku. Tady si pěkně poslechneme a půjdeme dál takhle do Farlands a dál a tak. No a zkrátka takto. Moje písnička, je to tak. Ahoj tobě, Rybixi, ahoj. I tebe moc rád vidím. Jak ty se máš? Doufám, že to ješ dobře. Rick a Morty je klasika, ale co na to Smir? Já na to nic. Nevím, no, Rick a Morty, tak to mě nějak fakt nezaujalo. Třeba časem, že jo, ale je to takový, že musel bych to asi začít víc sledovat a vidět několik dílů, abych nějak se do toho dostal, do toho mít rád tadyhle ten seriál, jsem chtěl říct jako mýho rání. Vůbec jsem nevěděl, jako jak to říct, což nevím doteďka, jak to říct. Jak by se to řeklo? Morání? No vůbec nevím, jak by se to řeklo, to prostě nejde. A jaký týnko, budiš vítána. Jak pak se vede dneska? Přišla si tady o nálož pořádných seriálů. Projeli jsme tady úplně všechny seriály, co snad existují. A přesto si tady občas někdo vzpomene na něco novýho. To jsme ještě nezmínili a že to byla naprostá klasika.
Jak by se co řeklo? Jako mít rád, ale od toho to říct jako... Jako kdo co? Jako mít... Jako málo rání. Asi. Já nevím. Person of interest. Vůbec neznám. Top Gear, moje srdcovka. To chápu, Okurko. To chápu, Top Gear je taky klasika. Nebo Adventure Time. Asi nejdětinštější, co jsem poslední léta koukal. Adventure Time mi nic neříká teda. Ale viděl jsem taky ještě něco, co by teoreticky mohlo na to sedět a bylo to docela takový zajímavý, bylo takový, já nevím, takový adventure. A bylo to hraný a bylo to super. Ve své době jsem si to užíval, seriál. A nevím, jak se jmenuje, nedokážu vám asi ani přiblížit. Co se tam dělo, prostě nějaký takový adventurní hrátky. Doktora House jsem člověče taky nikdy pořádně nesledoval. Ačkoliv tady mám na CDčkách první tři série, tak vůbec jsem to nikdy se do toho nějak nepustil. Je to záležitost, kterou bych se asi klidně někdy začal rozkoukávat a dostat se do toho seriálu nějak ho vidět, ale prozatím tomu tak ještě nebylo. Je tam žlutý pes, co morfuje. Ne, jen ne morfování. Jen ne morfování, prosím tě. R2O Just Add Water. Tak tu jsem taky neviděl, tadyhle ten seriál. Někde už jsem o tom slyšel, nebo někde jsem slyšel takovýhle název, ale vůbec nemám ponětí, hele. Vůbec nemám ponětí, ani trochu. Bohužel. Káčerovo. Jo, klasika. U slovec se snad mluvnický kategorie neurčujou, ne? Nebo jsem úplně tupá? Možná, že jo. Ale možná, že ne. Já nevím, já se v tom nevyznám, ale prostě bych to chtěl říct tak jako podstatno jménově. Třeba Power Rangers, no právě morfujeme. Já jsem je nikdy neviděl, neviděl jsem asi ani jeden jediný díl. Jsem s tím docela spokojený. Transformery ty jsem taky nikdy nesledoval. Doktora Who, čověče, na toho jsem koukal nějak tak z Joudel trochu. Ne nějak přehnaně, ale něco málo jsme viděli pár nějakých prvních sérií. A bylo to docela zajímavý pokoukání, no. Musel jsem to brát tak jako, že je to seriál, který zkrátka už je starší a má něco za sebou. Některé ty scény byly takový jako zvláštní, ale tak jako proč ne, nebylo to špatný. Není to moje srdcovka, ale bylo to dobrý docela. Pak jsme na to nějak v nějaký sérii přestali koukat, protože už to bylo takový pochybný. Ty úplně starý doktory, tak to jsme neviděli. Nebo já jsem to neviděl. Joudel za to měla ráda. To byl jeden z jejich asi nejoblíbenějších seriálů ve své době. Vězná brána. No, a rozhodně. Medvídek Pů byla klasika. Hele, toho jsem taky nikdy moc extra nemusel. Miloval, jo. Miluji to doteď. Jsem černý dešťový mráček. Nevím, no. Pro mě to nebyla asi taková klasika, ale prostě to tak je. Doktor Who, jo, ale jen určitou sérii. Já s tím souhlasím, no, hele. Já s tím souhlasím, taky mě určitý série. Ty první nějaký mě bavily docela. Pak v nějaký určitý sérii mě to prostě už nějak netáhnulo. To není jen na tu marmeládu. Ať to není jen na tu marmeládu? Teď jsem to asi úplně nepochopil, ale OK. Já jsem nejradši Toma Jerry a hej počkej zajíci. Jen počkej zajíci, jo. To je taky klasička. Souhlasím, tyhle ty klasické pohádky, tak to byla paráda, to jsem taky moc rád sledoval. To byl hlavně jeden z těch důvodů, proč jsem třeba i stával, abych viděl všechny tyhle ty díly tyhle těch hezkých seriálů, takových těch, který byl ještě relativně hezky namalovaný a
takový pěkný. Jmenuji se Earl, ale to jsem taky nějak tak sledoval, ale bohužel neviděl jsem ani náhodou všechny díly. Nicméně je to jeden z těch seriálů, který mě bavili. Který mě bavili dost. Takový pan Krabák, že jo. Vejco žrout a takovýhle lidi, tak to byla prostě má skvadra dobrých lidí. Dokoukal na Pokémony, ty byly nejlepší. Nejlepšíma bych je asi úplně neoznačil, ale sledoval jsem je. Spider-Man 94 až 98, hele, Spider-Mana jsem asi taky nesledoval. Možná, že jo, ale spíš asi ne. Nikdy jsem moc ty superhrdinský věci nehrotil. Starý Batman a jak hraný, tak i kreslený. Batmany taky asi jsem nějak tolik nehrotil. Možná, že nějakýho jsem asi viděl z těch kreslených. Možná, že nějakýho z těch Spider-Manů jsem viděl takhle z těch kreslených starých. Ale hraný, tak ty prakticky vůbec. Tam jsem viděl nějakou jedničku Spider-Mana. A to bylo asi všechno. No ti to nefunguje. Co mi nefunguje, Tinko? Nějak jsem to asi nepostřehl, to co mi nefunguje, pardon. Že už to funguje. No, tak to jsem rád, že se to nakonec rozfungovalo. Ať už šlo o cokoliv. Star Trek nová generace, vůbec jsem Star Treky taky nikdy nesledoval, žádnou z té ságy. Vůbec. Tam jediný co, tak vím tak nějak, jak se zdravili asi, nebo předpokládám, že vím, jak se zdravili. A to je tak asi všechno. Nebo jestli to byla nějaká značka míru, nebo co tam dělali s těma rukama. Že jsem uchyl, no tak to rozhodně seš, Týnko. To se nedá popřít, ale nevím, co se jedná. Jo, o Mourečka. Moureček ti nefungoval. Ach jo, chudák jeden malej. A to zrovna tak hezky spinká někde určitě. Těch je taky asi 12, těch Star Treků, viď, to je ono. Seriál Přátelé, tak to je jasný to. To nešlo vynechat, tam jsem taky viděl. Řekl bych takových 98% dílů. Moc mi jich tam nebude zbývat, těch, který jsem neviděl. To točili taky pořád dokola, že jo. Taková klasika, že to skončilo, šel poslední díl a hned po něm dali už první, aby jako náhodou se nestalo to, že mi nešli Přátelé. Takže to samozřejmě mám taky ve velkém nakoukaný. Koukal na filmy Star Trek. Filmy Star Trek jsem taky neviděl, no. A gratuluju moc k hodinám, Víťo. 50 hodin, naprostá nádhera, gratuluju moc. Lost. Bych to měl správně povědět. Ty jsem, člověče, sledoval, ale taky ne nijak přehnaně hodně. A myslím si, že je to jeden z těch seriálů, který by chtěli asi, aby pokud je chcete pochopit, ani tak, abyste sledovali asi každý ten díl, že asi jak tam jeden vynecháte, takže to asi není úplně jako ideální. Asi se dostanete zpátky potom do toho děje, ale jakmile nevidíte třeba 3-4, tak jsem to dělal já, tak asi nemělo moc smysl. Takže pár dílů jsem taky viděl, ale taky jsem to s nima úplně nepřeháněl. Ale byl to jeden ze seriálů, který jsem chtěl vidět. Teď momentálně nekoukám na žádný seriály, teď momentálně jdu do Farlence ještě dál. Ale včera jsme zrovna, nebo včera, teď nedávno jsme dokoukali Stovku, The Hundred. Pak máme rozkoukaný nějaký takový seriál, který nevím, jak se jmenuje, ale název toho seriálu je Datum. A je to o takovým člověku, který se dostal do minulosti a chce zabránit vraždě JFK. A teď jsme rozkoukali s Joudl nějaký seriál, ale ani nevím, jak se jmenuje, nějak
nějak tak zvláštně. Viděli jsme půlku prvního dílu a pak jsme šli spát, takže zatím z toho nic moc nemám. Ale zrovna moje oblíbená písnička. No a je to. Dávám si ti naplno, ať si víc užiju i s tvým komentářem. Se omlouvám, že ti do toho takhle kecám, takže úplně nebudeš mít asi jenom písničku, ale máme tady ještě pár nějakých seriálů, který jsou potřeba probrat a prodrbat, takže nemusí pořádně povídat. Tak. Tyjo, to asi dostanu damage možná, ne? Nedostanu? Ale dostanu tu damage, já si to myslel, akorát po nějaký asi půl hodině třeba. Čehož teda taky nadšenej nejsem, protože bychom pomalu ale jistě mohli začít někde nacházet zlatá prasátka. Ale asi na to ještě budeme mít stejně jednu celou noc a jeden den, tak snad to nějak zvládneme. Teorie velkého třesku jsem nějak už i říkal a nikdy jsem ji nějak moc extra tolik nehrotil, ale měl jsem ji rád ten seriál. Nevím, ono si to možná ještě i natáčí, ne? Nevím, jestli to ještě natáčí, nicméně viděl jsem z toho docela dost dílů, ale že bych to sledoval nějak úplně pravidelně a že bych viděl všechny díly, se určitě říct nedá. Viděl jsem třeba tak 50% dílů, si myslím. Vítej zpět, Jane, ahoj. Ale jdu jen do chatu, přes ten fan neslyším stream. Ach jich ouvej, Jane. Tak doufám, že si hezky vyfénuješ vlasy. Tak, to jsem ale milej, co? Mohl jsem vymyslet jakoukoliv rošťárnu a přesto jsem vymyslel takovouhle hodnou věc. Já se nezdám. Čas i normální věci vymyslím. Ty jo. Tak tohle mi dá damage. Jsem si skoro jistý. A hned hraje moje druhá oblíbená písnička. No, jedna za druhou. Toto fičí, toto hraje. Tak. Ty nejhodnější, myslíš, Judelinko? Vítám tě tady mezi námi. Pokud vím, tak si tady ani nebyla, že jo? Jsme tady zrovna hodnotili tvůj nápad s párkem v čaji. Všichni říkali, že je to divný nápad, já jsem tě bránil, že máš, že hold, tvoje chutě se nedají takhle jen tak obelhat, že prostě párek v čaji je dobrý asi podle tebe, že jo, tak. Jenom by mě zajímalo, jestli jako k tomu taky něco chceš povědět nebo tak, víš, aby zkrátka mi všichni věřili, že to tak je, protože oni mi tvrdili, že prej lžu, že to tak není, že ho nemáš ráda, tak já nevím, jak to je. Nevím, a mimochodem tadyhle ta socha vypadala ze strany trošku jako Moai. Chtěla jsem, aby měli moji přátelé možnost mě trochu dohnat. Jo, takhle. Tak to jo. Já se nedivím, já se taky nemůžu poslouchat. Takže taky bych jim dopřál klidně, aby mě dohnali. Naštěstí se nemusím poslouchat, takže je to jednodušší a můžu tady jenom tak si běhat a hrát a povídat a ještě lhat. Tak. Takhle mě přemlouvat, vy uličníci, ne? Čaj s párkem nemám ráda. Nemáš ráda čaj s párkem? Ach jo? Vidíte, Joel ho nemá ráda a přesto po mně chtěla, abych ho vyrobil. I ona jedna. Rošťanda. Tak to není, jen jsem stavila, potřebovala nějakou inspiraci, však je to jasný, teď já vím. To je naprosto v pořádku, já se moc těším, až to pak uvidím. Doufám, že mi to taky ukážeš. Předpokládám, že tady asi ostatní. Přátelé, jdeme to zkusit. Krásná práce, tak to mám rád. Ale teda řeknu vám, nebylo to úplně příjemný. Byl to docela jump, jakože nemalej. Byl to nemalej jump, myslím si, že kdybych ten kyblík nezvládnul hodit pod sebe, takže půlku srdíček minimálně mi to ubere. S feather fallingem.
pak dobrý ten čaj? Je naprosto výborný, Džáhu. Je tam krásně vyluhovaný ten párek a chutná to, jako kdyby si pil tu vodu. Prostě když si ohříváš párky, tak kdyby si prostě dal jenom tu vodu. Ale ještě do toho přidáš trošku špetku nějakého čaje a je to fakt špica. Ne, je to fakt naprostý kentus, ale musíme dělat jako, že je to špica. Tak to jsem moc rád, to se budu moc těšit. Skutku moc, protože je mi jasný, že to bude něco krásného zase jednou. Ty mrďo, podívejte se, jak mi tady vyšel ten terén, že jsem to i takhle hezky vyskákal. Normálně ten Minecraft je snad... To je snad na mě dneska i hodnej. Teda. Mně stačí být v topce. Smire, doufám, že mi nic neříkáš, fakt tě neslyším. Jane, tobě a něco říkat, to bych si nikdy nedovolil. Na tebe vždycky jedně mlčet. Tak, máš to. Tu jsem se zdržel, v pořádku, Torentíku, v pořádku. Ale když tak na to koukám, tak tadyhle ta Ravéna je taky hodně zajímavá. Nevím teda úplně, jak si ji vyfotit. Tedy co, já si tadyhle zkusím dát takhle trošičku vyšší FOV. A zkusím takhle trošku ještě uhnout na stranu. FOV vrátím na původní. A jdeme dále. Myslíte si, že se tadyhle v té ravíně vyrábí rohlíky? Se tadyhle díky ní takhle zahýbají? Že to je ten důvod, proč jsou tak zahnutý ty rohlíky některý? Ještě budeme pořád ignorovat. Je to tak. Inka to uhodla. Je to přesně tak. Nedá se svítit, Jane. Když si se mnou nechceš povídat, tak si nebudeme povídat, no. Pak kdo tady koho ignorít, jo? Člověk mluví na Jane a ona neposlouchá ani. To mám asi za ta všechna léta. Ne, odpovídání na všechny možné zprávy. Myslíte, že tamhle doskočím? Hele, nedoskočím. Už to víme, tu odpověď. No, ale tím, že tam nedoskočím, tak stejně budu muset nějak se tady přebrodit. Nějak se tady přeskákat. Že je to asi stejně jedno, že jsem to nezvládnu. Budu muset tak jako tak jít dál. Tady můžu jít tudy. Takhle vyplavat. Takhle vyskočit, takhle, no hleďte se normálně, já jsem to zase zvládnu vyjít. To je to zvláštní, ale vyšlo to. A tak jdeme dále. Já se nechovám jak žena. Krkám, prdím, piju pivo, žeru maso. Já nevím. Já si myslím, že se chováš jako žena, pouze se nechováš jako dáma. Tak. To si myslím, že bude asi trefnější. Já naopak se chovám velice jako pán. Piju nějaký vody a přesto prdím, krkám a maso žeru, až mám boule za ušima. Takže já si myslím, že jsme na tom podobně. Žádná novinka. Ahoj, Vítě, Wolfíku. Ahoj, jak se máš, Varwolfe? Jak se ti daří? Jak ses vyspal, co pak sněl dneska dobrého? Patní k pití, k papu a vítej. Pes nám tady nějaký novinky o sobě. Tak dáma paní, musel jsem se trošičku napít a svlažit hrdlo, protože zdálo se mi, že to hrdlo mé tady vyluzuje nějaké divné zvuky, že mé hlasivky
říkali nějaké divné věci, nějakým divným tónem. Proč by to dělali? Vysvětlete mi to, já to nevím. Jsem čekal, kdy si nás spleteš. Asi vás pletu pořád, Vítě, akorát většinou se zamyslím chvilku, než vás zmíním. Tentokrát se mi to nějak nepodařilo. Nechci jim nic říkat, ale ta cesta se jim trošičku propadla. Zpropadená cesta jedna. Víte, jak si to mám vyfotit? Takhle si to vyfotím. Takhle si to vyfotím a myslím si, že tadyhle ten díl by se měl jmenovat Zpropadená cesta. Nebo snad Zpropadaná? Tak jo. A co tady máme? Jablíčka. Jablíčka nepotřebuju. Můžeme jít pravděpodobně dál zase tadyhle z té vesničky, ať se jim tady nesponou žádný zombíci zlí. A ať se dostaneme někam, kdo ví kam, do dálky, do Dálavy. Jenom ne do Šatlavy. Zpropadená cesta, no, to jo. Přesně tak bychom to mohli pojmenovat. Mám si ještě změnit jméno na Vítě, abys to poznal. Hele, Vítě, asi si myslím, že nemusíš. Naopak bych v tom měl potom určitě nějaký pěkný, pořádný, velký galimatiáš. Ať už to znamená cokoliv. Galimatiáš mi zní tak trošičku jak nějaký guláš, nebo nějaká taková věc od Maďarů. A nejsem z toho úplně nadšený. Co je kmšk? Kmšk? Nevím, ale mohlo by to být zkrátka kajšmentke. A pokud nevíš, co znamená kajšmentke, tak je to velký špatný a měla by se to doučit. Kajšmentke je docela důležitá činnost. Nebo spíš důležitá vlastnost. Tak. Kámoška. Kámoška je taky hezká zkrátka pro kmšk. To asi jo, to si asi docela vychytal. No, a přesto nám ještě cesta nekončí. Dneska se to naprosto nejvíc tady spožďuje, tato ten den Minecraftí. Rošťák jeden, i on jeden. Takovýhle zlou noviny. No, Forža chtěl nějakou dlouhou cestu, že nějakou dvojitou. Dneska sice nebude dvojitá, ale minimálně takhle nějaká prodloužená asi bude, jak to tak vypadá. Tak vypadá, tak tady začíná mít, dámy a páni, hlad opět. Spíš chuť tady na tu buchtu, kterou mám tady vedle sebe. Pravděpodobně si po cestě budu muset asi něco málo zakousnout. Co vy, dávali jste si něco u té cesty, nebo jste tam byli celou dobu ohladu? Ohladu o žízni. A nebo o něčem jiným. Jo, takováhle se jednou podvodní jezírka. Nebo snad podvodná jezírka? Jasně se dát chtěla. V tom roce bez tak ještě ani nežil. Jak je možný, že jsem si takovýmhle způsobem splet dva komentáře najednou? Jasně se dát chtěla, ale nějak mi to nevyšlo. Nedá se svítit, bajde. Tak doufám, že si pro něco ještě dojdeš a jestli si pro nic nedojdeš, tak doufám, že se i tak hezky vyspíš, že si měla nějaký dobroty předtím a že nepůjdeš úplně nalačno takhle spinkat. Ale určitě bych je chtěl tady přivítat Michalek Nape. Děkuji ti za follow, vítej do TKJK. Teď se ti tady mezi námi líbí, doufám, že ještě někdy přijdeš, když followuješ a ahoj, vítej na cestu. Uh,
Hele, o cestě jsem byl trošku ohladu, ale k véče jsem měl výbornou kulajdu od mamky. Kulajda, tyjo. To je taková ta kyselá, že jo? Taková ta jako nakyslá trochu. A bývá dobrá, no. To mám taky docela rád. Tak doufám, že jsi pošmáknul, protože já měl dneska taky dobrou polívku, já měl dneska u zeleninovou od táty. Hodně silnou vývarovou. A byla taky moc dobrá, takhle pěkně na takovýhle počasí, úplně ideální. Už ani k jídlu nedám, půjdu ještě udělat pár věcí do školy a pak spinkat. Spinkat, tyjo. Takový spinkání, to je bujná věc, to se ti nedá nijak upírat. To se koukej potom pěkně vyspinkat. Slyšíš, říkám, že slyšíš. No samozřejmě, já slyším vždycky. Ještě abych já neslyšel, prosím tebe. Tak tady celou dobu poslouchám pěkně Adriána. A kdybychom měl vyplýho, tak v tu chvíli bych ho možná neslyšel. Ale takhle to je jednoznačná odpověď. Tak já to vemu. Jo, podívejte se, jak se mi to tady divně hlota myš. Se nestydí. Tamhle, jak tak vidím, jsou horský ovce. Zanedlouho do nějaký z těch vyšších verzí budou přidávat horský kamzíky, tak jsem zvědavej, jak to bude vypadat s horskými kamzíky. Mám kamzíky rád, takže určitě to bude nějaká záležitost, která mě aspoň trochu potěší. Ale teda horský ovce, nevím, jestli jsou úplně pravý ořechový. Tak jo, vypadá to, že jsme tadyhle tu horu nějakým způsobem, jakýmž takýmž aspoň trochu zdolali. A že můžeme jít zase pěkně z kopce. Z kopce, ano. Z kopce půjdeme, dámy a páni. Protože kdo by chodil z kopce, může jít nějak jinak. Třeba z kopce. Tam se ale slyším, na konci bylo M. No tak to se nedá svítit, když někdo slyší, tak slyší. Já třeba slyším taky. Já slyším ty trdlo. No ale já taky slyším. Já jsem taky ještě stále neohluchl. Prosím vás, jak je vysoká tato břízka. Počkejte, co to jako je za čáry a za kouzla tohleto. Nějaká velebříza. Pak se nám to tady zase spawnulo za, nebo vygenerovalo za břízky. Kdo to kdy viděl, takovýhle velestromy, jak asi tak může být stará? Myslíte si, že normální si dorůstají třeba takovýhle maximálně, nějaký takovýhle výšky? Tam ta byla takhle vysoká, takhle. Začíná si dělat seznam líbí k zabití? Si lidí. Lidi k zabití. To snad lidi ke snědení. Moje misi dokončena, přesun na počítač dokončen. Gratuluju. Jsem rád, že se ti takováhle velmi náročná mise podařila. Doufám, že jsi to zvládnul i nějakým speciálním módu, třeba že jsi to udělal tajně, jakože na stealth, abys náhodou někoho tím nevzbouřil. A vítej tedy na počítači, Warwolfe. Ježíš Kriste, můžeš mě prosím přestat děsit tvýma skokama, který vždycky zachráníš vodou, ale já vždycky neskutečně se leknu, že když blbě dopadneš? No, to by si chtěl, viď, abych tě takhle neděsil. Já jsem s tím docela spokojený, já docela rád takhle skáču. Kyblíkování to je moje, to víš. Stará tak minutku a vyrostla během 20 sekundy do takové výšky ta bříza. Ty brďo. To je ale statná břízka. Vidíte, takový stromy už dneska nerostou.
Tak. No a hlejte se, ale to, že jsme v takovémhle biomu, není úplně jako slavný. Měli bychom najít spíš nějaký biom, ve kterém budou růst oukový stromy. Jabloně. Protože tadyhle ty břízový mi úplně neposkytnou přístřešek před nějakou bouřkou. Tam se vždycky musí spát jedně pod jabluňkou a tím pádem tady budeme muset asi zase nějakou potom za nějakou chvilku vyrůstat. Teď jsou tady jenom takovýhle stromečky. Myslíte, že to ještě stihneme do nějakého jiného biomu? Očividně jsme to teďko stihli do nějakého Birch Forest Hills, ale radši bych asi nějaký biom, ve kterém se bude dát spát, z mýho pohledu normálnější. Jen Čokována předpokládal, že je Torrentíkovi 30. Cože? Torrentíkovi 30? Ty brďo. Tak a máš to Torrente. Teď jsi brzo starý, to máš za to, že jsi byl zvědavej. Někdy. Tak Redstone od tebe úplně koupit nepotřebuju, pane. Co ty mi nabízíš, pane plavající veštěrku? Nic zajímavého. Dobře, jdeme dál. A ono není. No. A ono ne. Matyáši 139, děkuji ti za follow. Vítej do TKJK. Doufám, že si ten mezi námi bude líbit. Vítej mezi nás. A pověz nám, jak se ti daří dneska? Co pak ty tady, co pak tě k nám přivádí? A my se taky takhle připojíš do chatu, protože to tady je hodně takový povídací a když už followuješ, tak doufám, že to bude i z toho důvodu, že třeba si tady s námi budeš chtít povídat a nějak se připojit k TKJK i hlasově, nebo spíš psat se. Nezapomeň směry mistr kyblíkování, jsem to s Lubanem, Codemanem, na Epicraftu učili, skákali jsme z obsidiánových věží Fendu. No, a jak se vám tam dařilo? Ale tamhle další vesnice, prosím vás, a tadyhle je láva pod tím nejspíš, kdybych nechtěl spadnout. Jak se vám dařilo kyblíkovat? A zase takový mistr v kyblíkování nejsem, ale snažil jsem se to nějak tak vypilovat za ta léta, využívání této techniky. Doufám, že to není ta samá vesnička, kterou jsem teďko před chviličkou objevil, že tady nejdu jenom do kolečka dokola. Vypadá to, že nejdu, což je správný, tak to mám rád. Ve 30 už je ale vážně prezident. No to je pravda, ve 30 už bude Torrent určitě prezidentem. O, jednoznačně. Ale jedině pokud bude dělat pořádný biznis. Název dílu Smallville? Mluvili jsme o seriálech, to zní hodně. A nacházíš dost vesniček. To zní hodně, hodně. Těch chytiček, jo, hlavně takhle ty... Jak se jmenou, ty slunečnice. Jsou tady takový oblíbený pro cestu, takže úplně parádní, že jsme našli takovýhle háj zase. To je jenom hodný. A navíc k tomu ještě jsme našli dokonce i tyhle ty stromečky, pod kterými se dá po dlouhém běhacím dni spočinout. Že úplně ideální konec dílu, si myslím. A uvidíme, jak to pojmenuju, Jane. Já se nějak rozhodnu, že to nějak budu pravděpodobně zítra vymýšlet. Zítra, než budu to video nějak vydávat. Cesty. Tak jo. Podívejte se na to, kam to nejdu. Jak tak na to koukám, tak do nějakých planin. Planiny si pravděpodobně necháme už na zítřek. Tady se asi půjdu zabydlet pod nějaký stromeček. Třeba pod tadyhle ten. Ten vypadá tak jako milé. Pod tadyhle ten, nebo pod tadyhle ten. Který z nich to bude? Ukažme si na něj pěkně. Ani jeden z nich mi tady úplně stopro nevyhovoval.
tenhle ten je taky takovej nepříjemnej. Musíme pod tadyhle. Ne, tam nemůžeme se ubydlet. Tam nemá patřičný rozměry. Já k tomu potřebuju ke spinkání pod stromečkem. Teda to jsme zase jednou našli les, to vám povím. Víte vy co? Já zajdu asi třeba tadyhle k tomu stromku. Ten vypadá ideálně. Tak, vidíte to? Přece jenom jsme je nakonec našli. Je tady nejstarší, kolik vám je tady let? Máme tady různé věkové kategorie. Od nejmladších až po starší. Každopádně. Dámy a páni, já vám převelice děkuju za to, že jste tadyhle pobyli na dnešní cestě. Doufám, že se uvidíme ještě i při nějaký další, minimálně s vámi, kteří jste někde na YouTube. S vámi, kteří jste tady teďko na streamu, tak se ještě neloučím, půjdeme ještě něco kutit málo na Triton. Minimálně pár houbiček bych tam ještě chtěl získat, takže doufám, že mi všichni nezmizíte. Nicméně pro ty z vás, kteří jdete spinkat, tak vám přeju krásnou dobrou noc, nádherné sny. A uvidíme se pravděpodobně zase buď to zítra, nebo pozítří, nebo popozítří, nebo v nějaký další den. Moc děkuju vám všem za to, že jste tady pobyli a uvidíme. Třeba v nějakém dalším díle narazíme na nějaký z těch biomů, který jsme tady už nějakou dobu očekávali, jako je třeba mesa. Tentokrát to nevyšlo a stejně tak nevyšla předpověď smrti, což jsem jenom rád, protože tu bych nechtěl. A snad v příštích dílech narazíme aspoň na něco hezčího, když už tentokrát jsme narazili jenom na takový nějaký normální a běžný biomy. Ale byla cesta z mýho pohledu aspoň moc pěkná. No, nedá se nám, páni, svítit. Sluníčko nám zapadá, takže vám přeju krásnou dobrou noc, dobrou chuť, hezky se vyspinkejte a ať se vám zdá něco hezkého, dobrou noc a dobrou chuť. Pa, para, pa, pa.